Nacházíme se v EcoFlow ARS Praha, třetí ARS EcoFlow v Evropě. Jsme na Praze Rostily Plaza. První byla otevřena v Kyjevě, druhá v Curychu a třetí je Praha. Já myslím, že to je významná událost. EcoFlow will keep our innovation in smart devices, in home energy system in the future. RiverMini. Můžu ho nosit společně s fototechnikou tam, kde zrovna na lokaci něco provádí. Třeba modelka potřebuje dobít mobil, tak tam je i bezdrátové nabíjení. Takže proto mám rád tady ten svůj RiverMini. 200 dní v roce vlastně s rodinou na cestách užíváme na nabíjení dronů, počítačů, techniky, kamer. Asi nejzajímavější bylo dobíjení v podstatě někde na Sahaře v Africe, kde není nic a vy najednou vytáhnete ty soláry a máte spoustu energie najednou. Je to postaven hlavně proto, aby fungovala lednička. Proč používám a prezentuju? Protože jsem k ním dospěl po nějaké době, kdy jsem si uvědomil, že jsou ideálem pro to, co chci. Na Dakaru vůbec není možnost se někde připojit k elektrice, používám tu deltu a když nemám ještě možnost tu deltu někde dobít, no tak roztáhnu ten velký solár a mám i se solárem a dobiju se sám, prostě musí být samostatná jednotka, o tom to je. Dobíjím s tím počítač a foťák na cestách. Jsem na zahradě řezal nějaký dřevo a neměl jsem prodlužovák a táhl jsem si tam to EcoFlow, tak oni to lidi moc neznají a pak jsem do toho zapojil toho mafla, tak na mě koukali divně, jako co se to děje. Tak vyhráváte dáreček od EcoFlow. Nejvíc oceňuju ty nabíjecí stanice. Já používám sám Pro Max i se solárním panelem. To můžu využít jak na natáčení podcastu Červený karavan, tak i z toho živím ten karavan plnohodnotně. To znamená, že manželka si může klidně vyfénovat hlavu. Máme tu bateriové stanice, chytrá zařízení, Glacier, Wave, systémy pro domácnost. Přijďte do naší nově otevřené prodejny, jsme tu pro vás.